je 23. To znamená, že je čas nakoupit suroviny na bramborový salát, ulovit a zabít kapra, po Thajsku jít připravit věci na vánoční večeři. G jako Marcy gangster. Marcy má hodně gangstrovský nechty. Všechny se mi tady úplně odrbali a stále nebyl čas jít si je udělat. Každopádně tohle je můj outfitček, který je napůl spojený s pyžamem, protože se mi nechtělo absolutně převlíkat dneska. Ta první podstatná věc, kterou doma nemáme a bez které asi neudělám bramborový salát, tak je hrnec. Takže musím sehnat hrnec, musím sehnat brambory, musím sehnat všechno, co do toho patří. Z místních tady surovin. A někde ulovit a vykuchat a zabít kapra. Jdeme se podívat do obchoďáku, jestli tam vůbec něco takového je, protože tady sehnat brambory je skoro nemožný. Skvělý. Nebo třeba majonézu, vůbec nevím, jestli tady budou mít. Tady jsou jenom, nebo viděla jsem tady všude jenom batáty. Brambory, které známe, jsem tady neviděla. Tak se necháme překvapit a uvidíme, z čeho to všechno splácáme dohromady. Ono asi se divíte, jako proč mám mikinu. Teďka řeknu věc, kterou si nikdo nepochopí, ale mě je docela zima. Vím, že jsou tady trhy, na kterých se dají sehnat různá zelenina a ovoce. Tady ty markety a trhy začínají večer, takže já to potřebuju sehnat všechno teď, abychom si to mohli večer v klidu sníst. Spousty z vás mě psalo, jestli mi není smutno, nebo jestli to zvládám takhle ty Vánoce. Co to obecně moje první Vánoce mimo domov, mimo rodinu. A tím, že já to prostě prožívám a jsem jak děcko tady v tomhle, tak je to docela takový smutný pro mě, ale tím, že je tady teplo, tak to ani moc nevnímám. Vlastně tady nejsou skoro žádný výzdoby. To zvládnu. Si zavoláme přes FaceTime všichni. Tohle je prostě úplně nejhorší pro mě, protože tady jdeš do obchodu a po cestě potkáš 300 stánků se smaženým banánem, 800 stánků s jejich místníma sladkostma, 600 stánků s ovocem a prostě máš chuť všechno si to koupit. A jsem tady, prosím vás, bez toho, aniž bych si koupila cokoliv sladkého po cestě. Vezmeme si tohle a let's go. Tady je mrkev, to je dobrý. A tady máme brambory, yes. Vůbec nemám představu, kolik brambor je. Dostatek brambor na bramborový salát, jelikož já ho vždycky s ním 4 tuny, takže teď jsme 2, normálně býváme 4. Já si potřebuji vzít mrkev. Já se vám k něčemu přiznám, co jako nikdo o mě neví, jo. Teďka si můžete myslet, že mám IQ minus 10, ale prostě já mám od malička problém s tím poznat, kámo, Petr, že tady ty prostě blbost travnatý. Nevím, co je co. A teď jsem absolutně úplně v hajzlu, protože nevím, jak se tajsky řekne Petr, že počkej. Ne, to je cibule. Jak se tajsky řekne Petr, že já vím, tohle by měla znát každá žena, ale celer tady v těch kytkách, já poznám trávu, to jo, ale nepoznám petržel nebo cel, no prostě víte, co myslím, tady ty blbosti. Tady tohle prostě, já jsem v tom úplně bezradná. Ještě tady musím vzít cibule. Tak jsem tady našla majonézu. Já jsem si tady našla novou závislost, tady ty mlíčka. To je strašně dobrý a má to takovou jogurtovou konzistenci, takže až budeme vařit bramborový salát, někdo u toho pije víno, já si dám mlíko. Já do toho salátu klidně ještě přidám jogurt, protože nemám úplně ráda, když je to jenom rozžbletaný v té majonéze. Problém je ten, že tady asi jako za boha nenajdu, kámo, kyselý okurky a hrášek. A kyselý okurky a hrášek, řekněme si popravdě, dělají bramborový salát. Tady je prostě 7000 olejů. Tohle by je strašně dobrý cukr, úplně nejlepší. Ještě potřebuji pepř a sůl. Na prd je to, že tenhle pepř prostě v životě nespotřebujeme. A sůl jakoby
Vezmeme nějaký zlatý střed. Tadle jsou úplně v klidu. Já doufám, že to jsou teda ty vole, že to není cukr. Vypadá to jak krystalový cukr. Že bohužel tomu nerozumím. Tvoje, tak asi to bude sůl a sůlnás. To nebude sůl a cukr. No, uvidíme, necháme se překvapit. Tak já jsem teďka nejšťastnější na světě. I když to je nějaký ty vole s mátou. Hej, nemůžu tady mít normální hráše? A cením tu Hellmann's mayonnaise. Vám ukážu problém 120 cm lidí, jo? Nevzdávejme se mi malý, nikdy. Nejvíc mě jakoby bolí srdce za nakládanýma okurkama, které tady nejsou. Kamo, a teď mi došel ještě větší fuck up. My nemáme doma hrnec. A tady není. Jako já šla na jistotu, že tady najdu hrnec, ale... No. Tady ani není jako jiná možnost prostě v čem to uvařit, jo? Tady jsou všechno plastový. Mám nádhernou pleť z roušky, úplně krásnou, výstavní, ale to, co chci říct, je, že jsem našla veškeré suroviny, kromě teda okurek. My tady budeme zhánět hrnec asi trošku jinak. Asi uplatíme někoho na ulici. Jsme tady v restauraci, kam chodíme skoro pořád, a domlouvali jsme tady, zdali by nám nemohli uvařit prostě brambory a mrkev a vajíčko na ten salát, co tady máme. Vypadají, že asi jako jo. Yes? Yes. Okay. Tak jo, budeme mít salát uvařený přímo z místní restaurace. Hele, nechtěli jsme kupovat hrnec, jelikož máme indukční desku doma a přijde mi zbytečný vyhazovat prostě peníze za hrnec, když můžeme jít někam, kde to máme rádi, kde rádi jíme, a dát ty peníze jim za to, že nám to prostě uvařejí. Uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že nás pochopili s tím, že to mají dát jenom do horké vody a prostě nic s tím nedělat. No, more. Yeah. Here's my heart. Oh, okay. To já jsem úplně zapomněla, jak to, jak voní brambory uvařený. To strašně hezky voní. Proč jsem kupovala tohle? Tam někdo přijde ještě? Máme dokoupený nějaký věci, sehnali jsme nakládaný cibulky nebo česnek. Byla jediná věc, která tady byla a připomíná mi nakládaný okurky. Mrkev, brambory, vajíčko. To by měla být ta nakládaná zelenina, ne? Česnek, místo okurek, majo, okurky a jogurt. To je přesně ten zvuk. Pojďme. Je to na takový hodně asijský způsob. Chce to tam ještě mnohem víc majonézy, pepře a soli. Dochutit.
Ale je to dobrý jako svině. Za mě 11 z 10. Hej, nejez to! Dej to se! Kam s tím jdeš? Okamžitě to vrať. Vrať mi to. Dělej, vrať to. Já tě zabiju. Stokrát lepší než český bramborový salát. Že? Mm-hmm. Počkej, ty zabere, já to tam mám pak zpomaleně. Kolik myslíš, že je v Česku stupňů? 8 stupňů. My se jdeme vykoupat. Myslíš, že ten bazén bude teplej? Takže než se půjdeme najíst, tak jdeme ještě nasrat český národ? Jo, dá se to. No, takže... Krásný Vánoce všem, užívejte. Buďte rádi, že jste spolu, protože i když jsem tady ve 32 stupních a teď vás nechci jako úplně nasrat, ale přeju vám všem ty nejkrásnější. Nejkrásnější Vánoce jsem chtěla říct. Takže prostě i když se tady válím v bazénu, bych byla na druhou stranu i ráda, kdybych mohla sedět u večeře s rodinou, že jo. My spolu furt voláme přes FaceTime a je to strašně fajn. Bramborový salát máme, kapra musíme chytit, zabít, vykuchat, nekecám. Rybu koupíme a vidíme se teda večer u večeře. Buďte rádi, že jste spolu všichni. Jsem jenom chtěla ukázat takovou změnu, jakože když se tady nalíčím. Mám outfit na vánoční večeři, kam jdeme. Že si myslím, že nás po asi 3 sekundách, co se tam objevíme a rozložíme si tam a naše jídlo, tak vyhoděj, ale držte mi pěstí. Jinak tohle je, prosím pěkně, můj, krom těch bot s tím Mickey Mousem. Vyrážíme, bereme salát pod paži. Salát je zde. Tady máme nachystaný salát, ten se bere a vyrážíme. Jsem byla teďka u rybníka tady místního, abych sehnala prostě brněnskýho kapra, ty vole, českýho. A tak ho mám. Už jsem ho i stihla upéct. Nemůže Marsi za stromečkem. Teda když nemůže stromeček za Marsi, tak musí Marsi za stromečkem. Takže my se vzali veškerou naši večeři s kaprem, bramborový salát, rádoby tajský cukrový. Jeli jsme před nákupní centrum na Nanu Street, kde by the way jsou holky. Not too bad yourself. Oh, uncle's turned up. You're American, aren't you? No, Czech. Czech? Yeah. Nice. On the cheek. On the cheek. Latest. What? We're skating down the road. Do you want a drink or not? No. Thank you. That's your boyfriend. Don't do it. Sorry. No, jo, že jsme si to šli sníst tady před vánoční stromeček k nákupnímu centru. Aby jsme si udělali takovou tu správnou atmosféru, hrajou nám tady koledy, takže prostě... Jaký si to uděláš, takový to máš, my se jdeme najíst. My to budeme jíst s lukama. Tady je kapr z rybníku. Rodinu, ale bohužel.
Ale je dobrý. Mega. Haló, slečno, co tady děláte? Food coma. Vy jste se přejedla salátu? Ty vole, ještě jenom salát. Co jste ještě měla? Měla jsem asijského kapra. Uh-huh. A takový ty sticky rice banán. Nemůžu dejkat. A tohle radí Mark Vines, když se přežere. Lehnout si a jakoby zvednout nohy, ale tím, co mám na sobě, nemůžu. Je strašný. Tak naschledem. Já vás všichni moc zdravím takhle dva dny po Vánocích, kdy tady dokončuju svý video a kde jinde, než že jdu běhat. Momentálně naposledy proběhnout Bangkok, protože jsme tady poslední den dneska. Na Instagramu jsem napsala takový příspěvek, co mi Thajsko dalo, takže si to všechno můžete přečíst. Já budu ráda, když tomu napíšete svůj názor, nebo kdo byl v Thajsku, tak klidně napište, co vám to dalo. No a my se přesouváme směr Indie. Pokud přežiju let, tak s váma ráda budu sdílet všechno dobrý i špatný, co mě tam potká. Děkuju, že jste koukali na tohle video. Děkuju, že vůbec na moje videa koukáte. Posílám pusu do Česka. A držte mi palce, já to zvládnu. Moc na vás všechny myslím, jak se tady potím, ty vole. Co bych dala za kousek sněhu, kámo. Přísám, bo. Kecám. Tak čau.